Jo. Jsi v bráně, Jonasi. Samozřejmě. Jdi do brány. No tři teda, jo? Jelej, neumíš toho, nedáš. Nedá, neumí. No vidíš, jak je špatný. Já se ani nemůžu snažit. Brde. Ale drce ani nedostane, vem mu to. Oni se stínuje. Oni se šejdruje. Ach, a drt nebezpečno. Dusno. Let's go! Let's go! Já jsem viděl si to minulý video. Dobrány. Jak to drt stříhal? Jako na dinosaurovi? Ne. Ne, posílal jsem to do Viberu, je to soukromý normálně. Ne. Ne. No jako, že jsi tam křičel podobné věci a potom... Jelej, prdeň, nedělej kliši. A tak co mám dělat jako? Jelej, let's go, ne, bacha. Ty na se mnou nekával mít nerozumá. No, tak to nevím. Jako, a co? Na co rozhodnout? Že jsem mu přišla a mnoho, on řekl alfa, tak jsem mu dal míč. Aha. A on to nakopne do předu. Tak to je konec? Proč? Jenom do 3-2-2 teda. Jo, u nás si ztratili jste dobře vypadající zápas, pocit. Kdy to dotří? Drdě, ne.